Takže vítejte u dnešního let's playe ze hry The Sims 4. Je to moje nová série na kanále Snacker.cz a Ribosa Ishe. jdeme hrát. Wadiza, Počkat, hlas máme takový, počkat, Sholip Quisib, tak. Wistine, Sababdi Hob, Harta Nive, Jo, takový asi máme. Tak, osudová láska. To jsem vždycky chtěl. Aktivní to jsem. Já se to dal trošku dopředu. Bordelář Crobel, a společenský. Tak. Můžeme jít na oblečení rovnou, ale dejte mi prosím jinčího toho. Shanibdoyim, huh? Ještě jinčího. oh, Lavoy Mabiza, No, ještě jednoho random. Oblish, Bernala Dobré, Flaw. můžeme začít. Tento mi připomíná ze Sims 3. Ribosa Ishe. Random nějakého dobrého mi tu. Meshka Fromp Yamesa. Shiflita Amsoon. Suna, Pimep Suna. Ah, Fanaya. Vidím, že se asi... Sajabin, Obi, Fimems, Yavoya? Dobré, no. Takže upravíme vlasy. Vlasy mám takové. Takové spíš. Obočí. To mám takové normální oči od sebe. Od sebe oči, od sebe, jo? Nechci tady žádné rvačky. Oči, ty mám modré. Tak. Fousy. Odstranit. Hele. Chci celkovou, no. Takovou já mám. Tak asi. Jo, jenom ta obezita. Renu? Changi Pamamp. Tak asi. Ah, May Zarps. Dejte mi to bez trika, jo? Tak asi. No tak. Tyto... Počkat, jdeme na každodenní. Proč tam jsou ty puky? Dáme si asi kalhot, džíny, šortky. Tady, kalhoty. Jsem tež slepý. No. Jo, to si dáme. No tak až ne. Uh-huh. No, pardon, že jsem teďka byl ticho, ale tady jsou takové žluté, hele. To jsou takové ty puky, já nemám rád takové ty pasky, co tu jsou. Jestli víte, co myslím. Zase tu jsou. To je hrozné prostě, já to zkusím všechno přejet. Teď tu ty plaky jsou asi nejlepší, no. Tak dáme to tu. Jdeme na trikot. Každodenní. Dáme si mikinu, já mám rád takové mikiny.
černou. Jo, to sedí docela jenom tady ty boty. Si dám ty tu, ale modré, takové mám adidasky. Akorát, že tam jsou 2 pruhy. A brýle nějaké. Doplňky, proč není ve každodenních teda brýle? Když někdo nosí prostě, jo, tuto je. Každodenní swagger. Nejsou tu také normální prostě brýle? Tak a, no, bez brýlí. Radši... Ne, jako to je do práce, že? Tak třeba takovejhle smoking. No, spíš takový. To sedí, ale ty boty chci... ne. Černé. Tak. Jo, může být sportovní. Čepku nechcem. Máš pokrytí hlavy. Tady šiltky. Jo, ani jsme nevyřešili trošku tvář. Jo, to se, jo, dobré. Počkej, jdeme zpátky. Sportovní. No, sportovní, a spíš mikiny. Mísek, ale mikiny. Hustý. Tak to je bomba. Tak to je super. Dám si spíš černé, aby to ladilo. To je super. A tady znovu moje modré. Ty používám všude. Jo, tam jsme vyřešili. Tak, na spaní. Já chodím spát takhle, nevím jak vy. Ale jako to triko to nemusím ani měnit. Já moc ty trika jako neřeším. Na spaní, hele, na večírek. Na večírek tohle, kamuško. Toto vypadá také retro, ta barva bílá. Oh, what is that? Počkat trochu, aby jsme zase neubírali. Jo. Tak. Jo, každý má břicho, ne? Tak. Jenom ty tepláky trošku. Já mám takové, ale aj mám takové zelené. Počkat. No, nejsou to. Tak červené ty tu mám. A boty samozřejmě moje. Tenisky Adidas 2 pruhy. Perfekt. Proč mají vždycky ty klapky? Vždycky, ale vždycky. Ale oboje. No jako... Ne. To zase bych přehnal. Tylko fakt nenosím. Pro příště. Jo. Hele, já mám takové, ale... OMG, vždy toto nosí ti retardi, vole. To jim vole jde dají přirození, ty krávo. Asi ty tu dám, no. To jsou takové akurát. Má furt ty boty. Tak. A já si myslím, že hotovo. Stačí se pojmenovat
Stanislav. Ty vogobě to nepíše. Jste mě měli upozornit. Stanislav. Buzik. Ne, Bujak. Stanislav Bujak. Tak. Jako... Čekat. No, jaké máme formální. No, jo. To je dobré, mám tu barvu trošku. A tak nechápu. Tak dáme tu bílou, jo. Tak a jdeme na to. Tak, plně se těším. Omlouvám se, ale nebudeme si stavět svůj vlastní byt. Vy už brečíte. To je vážně líto. Ne. To je jenom takové maličké. Tam to nejde ale zase vůbec ruské, jo? Toto je zase ruské, vidíte? Ne, teďka to nevidíte, ale... Hele, já se nastěhuju tady do lázeňské oázy. A... Já jsem teďka něco nevymyslel. Hele. 2x15. To je stejné, jo? Co je levnější? Tak to tu vemem. Prozatím dobré. Nebudeme zatím v nějaké vile. Tak a stěhujeme se. Nebo... Tak, stěhujeme se. Suchý kamínek. Super. Dobře, jako v reálu bych to za 6 000 bral, ale... Hele, takhle. Co to rolo shift, co? Tak, teďka stačí vytáhnout mobil a přestěhovat se. Takže nedívej se na televizi. To je jako, mně se ten byt líbí. Za začátku beru, ale taky nechceme bydlet v nějaké škrapě. Nevím, jak bych to řekl. Aktuální bydliště. Palmová vila. Zase 2x15, to je docela Tam je docela hezká ta paní. Tam bydlí ti... To je zase 5 postelí, jo. Mi stačí nějaké maličky. Jako neúplně, že mini, ale 3x20, to může být, ale... Tak dáme tady. Zařízeno. Sice už to bude trošku, no, ne trošku, ale bude to docela jako už je velké docela na to, že jsme sami, ale OK. Původně jsem si chtěl udělat svůj vlastní barák. Jenomže vás by to zbytečně zdržovalo, možná příště si ho uděláme. Teďka tady Grandský palác. Hoši,
Vy počkejte. Tak jenom jsem si zapl FPS. A teď si je dám jenom do jinčího rohu. Tak, aby vás nerušili. Tak. Hele, page up. Ty vole. To je úplně takhle zařízené. Hoší. To je špatně. No. Děkuji za zhlédnutí tohoto let's playe. Doufám, že se vám líbil. V příštím díle si uděláme vlastní byt, protože v tomhle bydlet nebudu. Děkuji za zhlédnutí, mějte se krásně a čus.